Takže vítám vás z dalšího videa, sice toto video bude trošku nekvalitní a já to natáčím přes brachu. Foťák nebo spíš... Tablet? No, tablet, když se bráško. To jsem jo. No, takže to dám video. Co se to naučím? No, takže první my máme teda, budeme potřebovat. Od Astoru můj oblíbený pudr, k tomu rozetírátko. Takovou tvářenku, stíny Paradise, štědeček, řasenku, jsem chtěla říct rytěnku, a rytěnku. Takže první mi brácha udělá pudr místo make-up. Pojď trošku blíž. Ale hezky. Jo, prosím. Po celý tvář. Spadlo do oka? Ne. Jenom by nahoru mi to nespadlo, víš? Do pusy. Do pusy? No. No. Dobré. Náhodou dobré. To je no. Ne, ale ještě, to je málo. Co si myslí o sobě? Tak ty si trošku jako přehnal. No, můj dobré, stačí. Ty jsi říkala, co si myslím. No, takže další, co budeme potřebovat? Je. Vářenka. No. Na to, jo, nebo to, jako předtím. No, takže další budou stíny. No, jdeš. Počkat. Otřeš to tam byla ta předtím. Ta barva. A ne, že mi dáš nějaký tmavý. Ty to zatím nestane, ale... Nahoru dobré, brácha má znalosti, kde jsi to naučil? Že jsi to vypadek. Ne, tak teď řasenku. A je. Hele, ale snaž se, jo. A je. Ne tak, takhle, jo, a ne takhle. Ne. Dobré, počkej. Hele, co mi to děláš? Ty jsi to měl čmarknout tou rasenku. A ty máš taky rasenky. Já nemám. Máš. Ty máš obrovky. Takže... Nekytám. Další. Lesk. Narost. Narosty. Napište do komentářů, jak vypadám. Takže teď je na řadě David. Dobře. Ajaj. Takže pojď do hlavního obrazu. A raději chci. Nech toho. No, to přijde za pravá chvíle. Ty. Já jsem ještě někdy takhle profesionálně nikomu nemám.
Tady vidíš, jak se to hned to klepalo. Ne, to byla... To jsem se takhle... No. Já jsem ti to nedal na krk. Tak nezavírej oči, ať ti tam nedávám. No. Pojď ke mně blíž, kotě. Tak, Vářenka. Čauky, mňauky. Pojď sem. Ne, nemusíš dělat, já to, jestli skválně, jestli to odhadnu. Cože? To jsi dělal takto? Ne, já jsem ti to jenom chtěla udělat. Já ti to udělám modrou. Nebo zelenou? Modrou. Počkat, ne, já chci udělat normálně, ať vidím, jestli ti to sluší jako holce. Ojoj. Hej, jak to si umíš? Nech to! Čá? Tak, to je tvoje kůže. To se směl jenom ten pudr. No, musím ti dát ještě jenom pudr a potom na to. Cože? Ale tady jenom. Abych to připudrovala. No, dobře. Čauky mělky. Hele, to je můj pozdrav. Jo, já jsem zapomněla. Takže nadpřirozeně zdravím všechny lidi. Čauky mňauky. Rybičku. Tak. Tak, já nevím proč, ale já když třeba on má dělat rybičku, tak jde. Tak já prostě dělám taky, on dělá a já hned a maluju. Mě to baví. No. Takže zelenou? Zelenou, mě se to smíchalo, promítí už se to je modrou. Ne, počkej, já ti to tady. Cože? No já vím, ty jsi nekypla. No. Ne, to uvolni oči. Já jdu úplně hezky. Tak jo, ještě řasenka a rtěnka. Dívej se na tuhle ruku. Ty, on má velký řasný. No? Jdi. Ne, otevři. A napište do komentářů, kdo vypadá víc, já, anebo můj bráška, já nebo můj bráška, čau. Čauky mňauky. Čauky mňauky.